Takže čus mi na Hacker One, no a já vás vítám u tohle dalšího videa. Tady v tom videu se vás chci zároveň za to, jestli chcete přesně takovýhle videa. Aby na pozadí prostě byl nějaký gameplay, aby byste prostě viděli mě, můj facecam. A byl by to spíš takový povídací videa, než tématový videa, u kterých se snažím o nějaký ten dobrý komentář a tak dále prostě. Že by to bylo spíš takový povídací, že bychom si říkali nějaký funny storky, nebo prostě něco, co se mi děje tak nějak osobně v životě, nebo prostě nějaký ty kraviny, nějaký příběhy funny a tak dále. A nebo témata, který se prostě nehodí do po tématových videích nebo tématových videích. Takže těm videem se vás chci zároveň zeptat, jestli chcete právě tady ty videa, kde prostě budu v podstatě jen povídat se s váma, než prostě nějak extra komentovat a tak dále a tak dále. Zároveň tady to video dělám kvůli tomu, abyste si tak nějak zvykli na to, že můj facecam ve videích uvidíte. Protože jakmile vyjde Black Ops 3, no dobře, to úplně nezaručuju, protože to bude asi taky trochu složitější, ještě úplně nevím. Jakmile budu mít Black Ops 3, tak budu dělat live gameplay a tudíž tam chystám právě mít ten facecam a ještě úplně nevím, jak to udělám, protože televizi budu mít tady, no prostě koukám tím směrem, přesně takhle tím směrem koukám a webka je tady. Takže aby to jako nebylo blbý, abych nečumil prostě takhle někam do prdele a jak si nekoukal na tu stranu, kde je prostě webka, nebo prostě kde mobil, kde prostě je ta samotná webka, no však mě chápete. Takže to ještě budu muset nějak dořešit a tak dále. Každopádně chci říct, že zítra nebude video, protože budu v práci a tak dále. Dneska bude tady to menší video, protože na nic už víc prostě nemám. OK, výmluvy. Dneska bude tady to video, zítra bohužel nebude, ale v pátek video určitě bude. 100% slibuju, že už bude kvalitní 100% video, opravdu. No a ještě bych tak nějak chtěl říct, že v popisku každého videa máte odkaz na Facebook fanpage. Nemá to být to, že prostě jo, mám tam milion lidí a tak dále, jsem prostě super. Jen spíš to, abyste tak nějak sami věděli, kdy bude video, kdy nebude video a tak dále. Na Facebooku jsou dokonce videa o půl hodiny dřív než na YouTube. A okej, to je z části lež, protože posledních pár videí, posledních asi 8 videí bylo na Facebooku asi tak o 3 hodiny později, ale jakmile v sudém týdnu prostě budu doma a budu u toho uploadovacího času, což jsou 2 hodiny, tak dám o půl hodiny prostě na Facebook to video dřív než na YouTube. Takže na Facebooku to bude ve 13.30, na YouTube to bude ve 14.00 nebo o hodinu, uvidím ještě. Prostě nějaký privilegium, jakože jste se přidali na Facebook, mít určitě budete. Ať už to právě bude to, že prostě uvidíte ty videa dřív, nebo budete mít možnost ty videa vidět dřív a nebo něco prostě takovýho. OK, takže to je tak nějak všechno pro tady to video, já se s váma loučím, doufám, že se vám tady to video tak nějak asi jako líbilo. Pokud chcete přesně tady ty videa, taky ty kecací, tak to napište do komentářů nebo dejte like, jak chcete, prostě nějak to dejte sami najevo. A to je tak všechno, takže se mějte hezky a zatím čus.